Takže já vás všechny vítám na tiskové konferenci po radě města 90. A začnu s programem. Je tady několik věcných vremen, které vás asi ani nezajímají. Tady máme prodej do zastupitelstva. Opět. A to bude i zastupitelstvo. Buď listopadové nebo prosincové, protože teď nebude. Přidělení tu. Tady máme darování pozemku na ulici Sokolovská, pár metrů nám dali majitelé. Je to kousek kolem silnice. Zase darování bytů. Udělení bytů. Tady máme žádost základní školy Oslavice o snížení nájmu v tělocvičně. Základní škola Oslavice nemá tělocvičnu a využívají naši tělocvičnu na ulici nebo na základní škole druhé Oslavické, takže my dáváme slevu na nájmu. A zároveň požádal i ředitel praktické školy. Krajská příspěvkovka, takže obou jsme vyhověli. Pak je tady souhlas s projektem pro dozu. Cesta je cíl. V rámci priority osy 3 operačního programu. Rada musí dát k tomu souhlas, aby mohli toto projektu jít. Takže rada s tím nemá problém. Dotace Staciora Třebíč nás požádal jako v loňském roce. V loňském roce jsme přes zastupitelstvo samozřejmě darovali 15 000 a rada města opět doporučuje zastupitelstvu tuto částku. To znamená buď prosincové, nebo pokud bude listopadové zastupitelstvo, to bude mít jako doporučení z rady. Pak zde máme účelové rezervy 33 000 a je to pojistná událost na základní školy Oslavická, kde praskl v kuchynce vodovod, takže jsme to použili pojistku, peníze se nám pak vrátí. Pak jsou tady účelové transfery, ministerstvo zemědělství je tady hodně, kraj Vysočina, městský kamerový systém 200 000 a metropolitní síť 211 000, takže jsou to dotace, které nám chodí průběžně celý rok. Pak zde byl ředitel Jupiter klubu, protože minulý týden ve středu mu předal klíče pan bývalý majitel nebo pronajímatel restaurace Jupiter klubu. Takže rada města podle s ním ukládá řediteli Jupiter klubu předložit radě města soupis technické hodnocení budovy, včetně ocenění dle znaleckého posudku, vypracování soudním znalcem dle položek. A za druhé ukládá řediteli Jupiter klubu předložit radě města soupis vybraných movitých věcí, které by mohly přejít do majetku společnosti Jupiter klubu, případně do majetku města, včetně ocenění opět znalcem. Pan ředitel nás o tohle požádal, protože samozřejmě by rád pokračoval nebo nabídl prostory pro nájem dalším zájemcům a majitel takové ty samozřejmě nemovité věci mluvíte, tam zatím nechal s tím, že žádá město nějaký odkup, město samozřejmě nic odkupovat nebude, ale pan ředitel samozřejmě v rámci vyrovnání dluhu sepíše se majetek, který by v té restauraci nebo samozřejmě v té restauraci mohl zůstat, o který by město nebo ne město, ale Jupiter klub měl zájem, aby ta restaurace mohla opět dál pokračovat. Takže udělá se soupis odhad. Pak se to předá panu Tomšíkovi, zda s tím bude souhlasit. Pokud s tím bude souhlasit, tak to bude pouze jako vyrovnání dluhů.
v žádném případě nebudeme nic odkupovat, protože je tam dluh. Hmm. Takže chceme s tím umořovat dluh. Pane Frofo, pokud se mohu zeptat, podle vašich představ, kdyby se ten prostor restaurace mohl opět rozběhnout a kdyby restaurace mohla fungovat, jak vy to vidíte časově, tyhle ty všechny kroky, jak dlouho to zabere? Čili řekněme, o Vánocích restaurace bude fungovat, nebude fungovat? Pan ředitel má do 3. října předložit materiál, který bude, pak se to samozřejmě schválí v radě města, mezi tím bude jednat s panem Tomšíkem, zda na to přistoupí, pokud na to přistoupí, tak to může jít rychle. Mm-hmm. Jinak inzerát v novinách už vyšel ve Velkomezerickou v minulým čísle, kde už jsme samozřejmě avizovali, že tyto prostory opět pronajímáme. A je o to nějaký větší zájem jako poptávka? To je otázka na pana ředitele. My jsme se ho ptali, řekl, že nějaké telefonáty a nějaké maily přišly. Zatím to bere jenom jako informace, protože není to ještě vyčistěný, aby mohl toho nájemce nového tam zavést, ukázat mu prostory. Zatím je to uzavřené a vstup tam pro cizího není, protože tam majetek ještě pana Tomšíka. Mm-hmm. A čím je ta nabídka pana Tomšíka na odkup pro město nebo Jupiterku nepřijatelná? Jako proč na to nechcete přistoupit? Tak město nikdy neřeklo, že by od něho něco odkupovalo. Mm-hmm. Takové usnesení neexistuje, my jsme mu pouze dali souhlas s tím, že to může udělat změny při stavby, ale nikdy jsme mu neřekli, že od něho něco odkoupíme. Zatím ani taková žádost taky tady není, že by nám on podal žádost, že se nechce, aby město od něj odkoupili, pouze nám přišly dvě faktury od pana Tomšíka, což odmítáme, protože my jsme mu žádné zadání v tom nedali, že bychom od něho něco chtěli odkoupit. On nám předložil faktury městu, nevím proč městu zrovna, aby jsme si tento majetek odkoupili, nebo že chce po nás, aby jsme si odkoupili. Město o ten majetek nemá zájem, který on tam má. A faktury zhruba? Je to otázka na řešení s panem ředitelem Jupiterklubu, na tom jsme se tady zhodli. On si vytipuje tam samozřejmě věci, které bude potřebovat k tomu, aby ta restaurace, když tam někdo přijde, sedne, řekne, chci kafe, tak to mohlo začít fungovat. A ty faktury, které poslal nájemce restaurace nebo bývalý nájemce městu, jaké to je výši zhruba? Přes 1 000 000 korun. Čili neřečeno, někdo vám poslal fakturu na 1 000 000 korun, ať to zaplatíte? Ano, faktura, jak říkal starosta, bude odmítnuta, město si nic neobjednalo a může se pokusit dojednat s bývalým nájemcem toho, že ten majetek by se mohl použít na umoření toho dluhu. Určitě samozřejmě těžko za ty ceny, za které to bylo pořízené v roce 2015, protože s přihlednutím k opotřebení a amortizaci určitě předpokládáme, že ten znalecký posudek musí být nižší. Pan Tomšík prokázal, že ten majetek je jeho. Tak předložení kopie faktury. Jsou tam kopie faktury, které samozřejmě pan ředitel bude zkoumat, protože ten majetek ví, kde je, tak samozřejmě, že to bude zkoumat. Pokud něco nebude v pořádku, tak vyžádá si od pana Tomšíka doplnění nebo další dodací listy nebo faktury k tomu. Pokud mi je předloží, tak dobře, pokud mi je nepředloží, tak se o tomhle, této věci vůbec nebude. Samozřejmě mluvit ani hovořit, ani to, že by odkupoval. Jsou tam věci, které samozřejmě pan ředitel už určitě odmítne hned, ale to jsou věci jeho jednání s panem Tomšíkem, aby se na něčem domluvili. Samozřejmě v žádném případě nic pan ředitel odkupovat nebude, pouze bude umořovat dluh tím, že ten majetek bude od něho přebírat. V hodnotě, která bude samozřejmě odhadnutá znalcem, protože je to více 3 roky, ten majetek, který tam je, takže to opotřebení, některé věci možná jsou odepsané, už se nedají ani fakturovat, takže je to všecko na samozřejmě panu ředitelovi a má svého právníka, který mu k tomu určitě dobře poradí. Čili ne, město je ochotné proti své pohledávce v řádově 800 tisíc korun nebo přes 750 000 korun započíst vybavení, které tam přinesl nájemce. Říkám to správně. Pokud ta hodnota se vůbec do té částky dostane, tak ano. Ale máme obavy, že možná ani se do té částky nedostaneme. Protože ten majetek je 3 roky už starý a nejsou to zase takové věci, které by měli hodnotu jako vysokou.
jsou tam věci, které se vůbec nedají počítat. Mm-hmm. Čili další pofin by měl být na radě za 14 dní, to bude těsně před volbama, kde by mělo být vidět, jak bude vypadat ten zápočet a v jaké výši bude možné ten, řekněme, dluh nájemce ponížit o vybavení restaurace. Mělo by to tak být, pokud teda samozřejmě se dohodne pan ředitel s panem Tomšíkem. A volná hromada to samozřejmě odsouhlasí. Mm-hmm. Já bych se zeptal panu Duškovi, nechybí těch 800 tisíc, nebo jak to zvládá vykrývat z jiných prostředků, nebo jako v podstatě, kdybyste mu dali 800 tisíc k rozpočtu, méně, tak by vyšel. Tak je to zatím jeho samozřejmě věc, je září, ještě není konec roku, takže o této věci se teď nebavíme. Samozřejmě, že mu určitě peníze chybí, protože měl určitě v příjmech pro nájem, určitě měl v příjmech. Co se týká energií, to jsou věci, které on taky má v příjmech, ale ty se nedají úplně tak odhadovat přesně. Takže samozřejmě, že mu peníze chybí, to jako každému. A podle rady ty odečty vody, elektriky proběhly v pořádku? To už vám pan Dufek nějak předložil. V této chvíli my jsme neřešili jako rada tyhle věci, protože všechno pan Dufek, teda pan Tomšík podepsal, není tam problém. To konečné vyčíslení toho dluhu teď bude provádět pan ředitel, protože pan bývalý nájemce je pryč, to znamená, aby se den, kdy odešel, jsou sepsány odečty a teď bude vyhotoven soupis, řekněme, celkového dluhu. A rada města v roli valné hromady je příznivcem nějaké mimořádné dotace na vykrytí finančních problémů? A jsou nějaké náznaky, že by ještě v tomto volebním období taková žádost od Jupiter klubu přišla? Zatím to tady nezaznělo. Já se zeptám, plánují se nějaké jakoby opatření proti tomu, aby se tato situace neopakovala? Tak to samozřejmě záleží. Proto mě přijde, že třeba buď to byla špatně sepsaná smlouva, nebo se prostě začalo jednat pozdě, nebo jo, že normálně se třeba dává jeden měsíční nájem dopředu, že když nezaplatí, tak se to použije a za měsíc končí, že dotyčně. Tak já nevím, jak to tam bylo, ale my jsme tam na několika jednání byli s paní místostarostkou a pan ředitel samozřejmě i s ekonomkou nám řekli, že problémy tam nastaly letos hlavně. V těch minulých letech tam nebyly problémy, když tam byl zkus jeden měsíc, tak samozřejmě to se může stát, ale že jeden měsíc nezaplatí, ale největší problémy nastaly v letošním roce, kromě problémů s vodou. Ono se tady proti tomu moc jako opatření dělat nedá, protože to se ve smlouvě také bylo, že pokud zaplatí měsíční nájem, tak ten nájem se ukončuje, ale pokud vlastně, že jo, mělo řádně ukončenou smlouvu, byla dala výpověď 36. ale pokud nájem se odmítne opustit prostory, tak se nedá dělat nic jiného, než prostě žalobu. To zase záleží na charakteru každého člověka. Už to tak vedení města tohleto intenzivně projednává, co dozorčí rada Jupiter klubu, to se nějak schází, zaujímá stanovisko, hodnotí situaci? Máte k tomu nějaké informace? Dozorčí rada se k tomu sešla, samozřejmě pan ředitel dostal úkol, aby se s tím vyrovnal, aby rychle jednal. A je v jednání ředitele Jupiter klubu vidět, že rychle jedná, jste spokojeni s tím tempem řešení? Tak má na to svého právního zástupce, který jedná. Tak to základní, co se chtělo, to znamená, aby bývalý nájemce opustil ty prostory, se podařilo teda nakonec. Teď se ještě musí teda dořešit případně ty majetkové záležitosti a nějakým způsobem se pokusit vyřešit ten dluh. Takže určitě jakoby to, co bylo nejzásadnější, se zatím podařilo, je pryč. Hlavně u každého právního úkonu jsou nějaké lhůty. Takže i když by se nám to zdálo, že nekoná rychle, tak to rychle i nejde, protože musí dodržovat prostě lhůty. A z vaší strany spokojenost, důvěra k osobu pana ředitele se způsobem, jak řeší danou situaci, můžete mu vyjádřit důvěru nebo určitou spokojenost? No v této chvíli to na panu ředitelovi, samozřejmě jeho jednání je takové, jaké je. Já si myslím, že my do toho nebudeme teď zasahovat vůbec, nebudeme hodnotit, jestli to dělá dobře nebo špatně, protože má na to svého právního zástupce a ten právní zástupce, když jsme tam byli, tak nás samozřejmě přesvědčilo o tom, že jsou tam, jak tady zaznělo, lhůty, které se nedají uspěchat, ani se to nedá zrychlit, konají tak, jak to nejrychleji. Mm.
My jsme si taky mysleli, nebo možná každý občan si myslel, že kdyby to byla soukromá firma, tak je s ním určitě vyřízené jiné. Ale protože nejsme soukromá firma, jsme jiná firma, jsme město, musíme se držet daleko více zákonů, jako když přijde soukromník a neplatíš, tak můžeš odejít a tím se vyhazují, což tady nejde. Bylo nám to dobře vysvětleno, takže my v této chvíli nemůžeme panu ředitelovi vyčítat, že to šlo pomale, nebo když si myslíme třeba, že to šlo pomale, šlo to tak, jak to samozřejmě podle zákona mělo jít, tak jak nás přesvědčil právník pan Pavelka. A ze strany opozice zastupitelství jsou nějaké náznaky rady řešení cokoliv, jak danou situaci řešit v Jupiter klubu? Nezaznamenal jsem nic. Se tam a toho právního zástupce platí kdo? Jupiter klub. Pan Mufina město. Jupiter klub. Ten spor je mezi Vines Pool a Jupiter klub. Jupiter klub pochybí ještě víc peněz. Tak, tak na to někdo si právě to musí zaplatit. No. Nevím, a potom, když vyhrál spor, tak by to měli zase dostat. Pokud se to dostane ještě někam jinam, tak pokušel samozřejmě spor, kde bude řešit tady zaplacení právní. Tak, já pokračoval dál. Pak jsme zde měli ředitele třech nových, kteří byli vybraní samozřejmě ve školství. Druhé základní školy, ředitelku základní školy a školek v Mstištích a ředitelku mateřských škol Velké Meziříči, které nás informovali o předání funkcí a informovali nás o průběhu, jak začal školní rok, jestli tam mají nějaké problémy, že jsme schvalovali zastupitelstvu zrovna, kde u prázdninách odešel server na druhé základní školy, takže zastupitelstvo už to rychle řešilo na svém posledním zasedání. Takže jsme se dozvěděli některé informace a to bylo tak, dá se říci, z toho vše. A chtěli po vás něco speciálního, páni ředitelé škol, měli nějaké požadavky, přání? Přání můžou být a budou, ale bude to samozřejmě do rozpočtu 2019 ty požadavky. Že by teď potřebovali někde něco rychle řešit, to zatím ne. A na kromě toho serveru, který se vyřeší. A obecně na rozpočet 2019 jsou, řekněme, nějaké mimořádné, neobvyklé požadavky, kromě, řekněme, těch standardních? O tom jsme se s nimi nebavili, řekli jsme jim, pokud mají nějaké požadavky, ať dají do samozřejmě, ať si měli priority požadavků a dají to samozřejmě do návrhu na rozpočet 2019, který bude sestavovat ještě tato rada, ale schvalovat už nové zastupitelstvo. A jinak, jestli můžeme probrat co nového s náměstím, s Půhofem? Tak město podalo rozklad, tak jak to bylo avizováno na zastupitelstvu, kde jsem informoval zastupitele, že město podá rozklad proti rozhodnutí ÚOHSu. Čekáme na výsledek předsedy ÚOHSu. Uvidíme, jak to skončí, jak to dopadne, a pak se k tomu budeme vyjadřovat. Já bych se zeptal ze stránek města Velkomeziříčí.cz, zmizelo Velkomeziříčko, tak jestli je to technická chyba, nebo někde o tom rozhodl, nebo... Tak my jsme teďka jako se rozhodli, že budou Velkomeziříčko má své stránky a město bude teďka mít své stránky, kde budou informovat věci, co se týká města. Samozřejmě, že přebíráme články i z Velkomeziříčka. A rozhodlo znamená, že jste se rozhodl vy, tajemník, rada města, zastupitelstvo, kdo se rozhodl? Tak rozhodli jsme se ve vedení města a samozřejmě o tom má i rada města. A vedení města to jste vy a paní místostarostka, nebo radní města, nebo vy, paní místostarostka i radní města? Ne, je vedení města, teda pan starosta s paní místostarostkou a rada je rada. Já ne, teda informace dostala rada města. Samozřejmě, že to je otázka zase, zda se to nějakým způsobem nebude řešit a převracet zpátky nějakým jiným stylem. To je otázka potom... A to je nějaká změna komunikační strategie, to, že jste se odpojili od Velkomeziříčka a nějak... Není to žádná změna. Chtěli jsme, aby město samo informovalo občany v této chvíli. Aha. A není to nic vůči Velkomeziříčku.
Aha. A samostatně informovat, to znamená, že bude informovat nějaký pracovník? Jako? Ano, dostali to na starosti samozřejmě pracovnice informačního centra, které tam budou vkládat články a samozřejmě budou přebírat články z Velkomezeřicka. A budou přebírat články třeba i v jiných médiích než Velkomezeřívko? Tak pokud uznají za vhodné, tak... To bude záležit přímo na těch pracovnících, co přeberou? Samozřejmě hlavně, co se týká města. No, má se to týkat informací z města. Města. Takže... Ne, jakože bychom tam psali my dva, to určitě ne. Kudy to je škoda. To je škoda, já bych to četl. Nejenom my dva, jako. Zatím to tam takhle není. Je to nějaký taková zkouška, jestli to takhle bude třeba lepší fungovat, nebude fungovat. Uvidíme. Nemůže se vrátíme zase zpátky ke stejnému stylu. A na jak dlouho je, řekněme, tahle ta nová komunikační strategie nastavená? Tak zatím jsme neurčili žádnou dobu, že bychom řekli, bude to na týden, na 14 dní, na měsíc, zatím to zkoušíme. Pokud uvidíme, že to není to pravý, tak se vrátíme k tomu systému, který byl. A nebo budeme hledat jiný systém. Bude... A to už si myslím, že bude řešit asi nové vedení tohoto města. A budete o tom nějak informovat na Velkomezeřívku, že dochází k takové, řekněme, posunu komunikační strategie a řekněme určitému oddálení Velkomezeřívka od radnice? Já myslím, že o tom není potřeba informovat, že kdo na ty stránky chodí, tak to tam vidí. Ale je to třeba takové překvapení, no? Jinde to funguje, propojení. A tady to taky fungovalo, my neříkám, že to nefungovalo. Já jsem tady jasně řekl, že to není nic vůči Velkomezeřívku. A nedá se z toho tedy usuzovat určitá nespokojenost rady města se způsobem informování tím, že to Velkomezeříčko je odpojeno? Ne. My jsme chtěli zkusit, aby tam byly informace pouze z města Velkého Mezeříčí. No, ale ty jsou to Velkomezeříčko. Tak jak jsme to viděli třeba v jiných městech, když jsme teďka měli možnost je navštívit, tak jsme chtěli tenhle systém zkusit právě teď, jak to bude fungovat, jenomže samozřejmě se to rozjíždí, takže těch článku tam není tolik, jako v jiných městech, kde jsme měli možnost to vidět, tak proto jsme to chtěli zkusit, jestli je to vůbec možný prakticky takhle, aby to fungovalo. Pokud se to nechytí, nebude to fungovat, vrátíme se k tomu, co tady fungovalo, nebo bylo. A pokud někde bude zajímavý článek na novinách VM nebo na občasníku, komu dát vědět, že by ten článek by mohla radnice převzít? Tak já myslím, že ty holky na informačním centru jsou... Čili oni si vyberou, ale... který článek převezmou na stránky radnice a ten převezmou. Ale měl by to být článek o městě, jenom Oni města, si můžou vybrat, můžou sami vytvořit, nekradou se tomu žádný meze, je to nějaká změna určitého konceptu ze strany webových strany města. Čili když občasník bude mít záznam v tiskové konferenci pana starosty, tak ten by radnice mohla předvít? Mohla. Na druhou stranu bychom vám nechtěli konkurovat, pane Mareš. To mě by nevadilo, kdyby mi radní firma konkurovala. To by aspoň bylo vidět, že občasník pracuje ve Velkém Mezeříčí, aby bylo vidět, jak to vlastně funguje. My jsme tenhle systém probírali na webové sekci, takže samozřejmě jsme to podrobně probírali a zatím to takhle zkusíme, pokud to bude fungovat, tak to třeba tak může zůstat, ale nové vedení může změnit všechno. A tím se dostáváme k volbám a k předvolebním aktivitám. Jak žije Velké Mezeříčí volbami? To se musíte zeptat občanů. A vyloženě plánujete vy osobně nějakou kampaň? Jako? Tak nějakou kampaň vyvíjíme, ale jako... Třeba autobus. Autobuse pojedete. Tak každá strana má nějakou kampaň a nějakou ji dělá, tak jako já nebudu nikomu hánit ani chválit kampaň, to by... No ale jak to vnímáte, že jedna politická strana si tady přivlastňuje úspěchy, která dosáhla koalice, řekněme, ve vedení města a vyloženě to vypadá, jako kdyby ten úspěch dosáhl jediný člověk? Aspoň ten pocit získává. Tak je to věc samozřejmě každé strany, jakým stylem dělá volební kampaň, to je na každé straně a pak je na občanech, zda tomu věří nebo nevěří, na voliči. Co tomu má říct? Mě taky nemusí věřit voliči. Se zeptám most na Třebíčský, všechno funguje tak, jak má. Je zabetonováno, teď to bude chvíli samozřejmě. A bude nějaká odluka, protože ten beton musí vyzrát. A žádná, není tam v žádném případě nějaká prodleva, kdyby tam byla. Jednání s lidmem, kam posunulo se to? Jo, měli jsme vidět, to bych vás mohl informovat. Na radu města přišla, to je zapomněl.
Na radu města přišli zástupci Lidla, který nás informovali s nějakým projektem, který chystají. V každém případě ve Velkém Meziříčí chtějí stavět a budou stavět, to nám oznámili. A v této chvíli mají jediný pozemek, a to je pozemek samozřejmě ze Svitu. Takže v této chvíli se bavíme o Svitu. Pokud by se nějaký pozemek někde našel a město jim osměnilo za lukrativní pozemek, v lukrativním místě, to znamená ne někde na výpadovce, kam auta ani nejezdí, tak by byli ochotní o tom jednat. Ale v této chvíli je jediný pozemek, na kterém budou stavět, a to je v areálu Svitu. A když říkáte, budou stavět, tu dobu plánování si mám představovat rok, dva roky, pět let, deset let, dvacet let? Tak přesně rok tady nezazněl, ale tak asi dva roky, dva a půl, tři. Čili nařečeno, je zájem připravovat ten pozemek k tomu, aby tam byla prodejna? Tak pozemek oni mají, záleží na příjezdu, takže samozřejmě se tam musí postavit most, který je tam nutný vůbec do toho vjezdu a do toho areálu. Jakmile se začne řešit most, tak oni rychle začnou projektovat. A ten most by postavilo město, nebo ten by si postavili sami? Oni jsou ochotní se na tom podílet. Podílet znamená, že zaplatí polovinu, třetinu? Tak je to věc jednání. A vy byste byl příznivcem toho, aby zaplatili třetinu, polovinu, celý most? Já bych byl příznivcem, aby zaplatili co nejvíc. A v případě, že by teda nenaznačili, že by chtěli jiný pozemek, třeba změnit dva něco, nechtěli někde něco jiného? Jak řekl starosta, naznačili, že pokud by byl pozemek na jiném vhodném místě, který by byl dobře přístupný, tak se nebrání ani případné směně pozemku. Určitě ale vyloučili, že by tento pozemek prodali, aniž by zde měli nějaký jiný vhodný pozemek pro výstavbu. Má město teďka nějaký lukrativní pozemek, který by si dal? Otázka je, co je lukrativní, protože oni potřebují určitý parametry rozměrově, řekněme někdy asi kolem hektaru, a nějaký výškový přechod, aby odpovídali prostě tomu prostoru, kde to staví. Nesmí to být do výšky, nesmí to být žádná roklina a podobně. Ale město má nebo ne? Město nemá. Město nemá vykoupené pozemky, třeba na průmyslovou zónu v Křenicích, tam nevlastníme pozemky, aby jsme tam mohli stavět něco takového. Takže my v této chvíli, kromě pozemku po domově důchodců, který jsme jim ani nenabízeli, ale oni když ho viděli, tak hned nám řekli, a tím ho ani nenabízíme, že to pro ně není pozemek, protože to má hrozný svah, převýšení, oni potřebují rovinu. V žádném případě takový pozemek, ani podobný, když jsme jim nabízeli v jiné lokalitě, by nepřijali. Mm-hmm. Ale teď máte šanci jako vedení města vlastně ovlivnit, kde bude Lidl, potažmo, kde bude ta prodejna, vybrat dotyčnou lokalitu. Kde vy byste si představoval, řekněme, tuhle tu prodejnu Lidl? V současné lokalitě, nebo je ještě nějaká lepší lokalita, kde by mohla být tahle ta prodejna? Kdybychom měli pozemky někde jinde, tak určitě jim nabídneme jinou lokalitu, ale my ty pozemky zatím nemáme. Mm-hmm. Podle územního plánu nic takového se nám nerysuje, že bychom jim teď mohli nabídnout v jiné lokalitě. Mm-hmm. Když jsme je měli, tak určitě by nabídneme někde jinde. Čili v tuhle chvíli je střed města bychom si představovali možná úplně jinak. Čili v tuhle chvíli je jediná šance postavit do té lokality most a tím, řekněme, podpořit investora v tom, aby... Není to jenom podpora investora, je to taky záměr města, který tam má, samozřejmě, nebo bude mít. Nové zastupitelstvo se rozhodne, zda tam dobuduje parkoviště, co tam k tomu ještě dále přistaví, to bude věc nějakého samozřejmě jednání zastupitelů nových, protože určitě příští volební období, nebo to nové volební období, které bude, tuto lokalitu musí vyřešit. Mm-hmm. Už jenom proto, že pokud někdy dojde k nějaké změně na náměstí a rekonstrukci, tak musí být vybudovány parkovací určitě místa. Mm-hmm. Bez parkovacích nových míst se nedá dělat náměstí. To snad každý z nás musí pochopit, že pokud nemáme náhradní parkovací místa, tak nemůžeme začít náměstí konstruovat plné. Takže taková naše třeba představa je, pokud Lidl by začal, tak by mělo začít, v té době by mělo začít i město. A řekněme, se v jedné toho mostu. Stavbě.
s mostem, pevně most a pak následující vozovky, buď parkovací místo s nějakým, já nevím, teď řeknu ve smyslu amfiteátrem letním třeba a dobudováním něčeho, nebo se zastupitelstvo rozhodne pro nějakou jinou variantu, co tam postaví, jestli tam uděláme, vysázíme 300 stromů, já nevím, jak zastupitelé budou přemýšlet. No ale to vypadá, že před městem je strategické rozhodnutí nebo strategická dohoda, jak dál s pozemkem Lidlu a vyloženě dohodnout se s investorem, my uděláme tohleto, když vy uděláte tohleto a dohoda, kde bude řečeno, co kdo udělá, v jakém časovém horizontu, čili řekněme memorandum jako určitá obchodní dohoda o tom, co se udělá určitě, v danou lokalitu. Určitě k něčemu takovému musí dojít, aby mohli jedna a druhá strana začít pracovat. A takže po volbách určitě dojde k nějaké dohodě mezi Lidlem a městem, jestli dojde, za jakých podmínek a co tam bude kde budovat. Lidl samozřejmě má svůj záměr, oni nám ukázali, co tam budou stavět. A líbí se vám to, to, co tam budou stavět? Tak je to už novější typ prodejny, takže... A v čem je novější, když jste to viděl, povídejte, já jsem napnutý. Já jsem to viděl na obrázku, takže vám to moc nepopíšu. No, bylo řečeno, že tady ten typ je snad postavená, že se staví teďka první prodejna ve Znojmě. Je to nový typ prodejny, který vůbec se začal stavět. Že tady by byla druhá. Když vám tomu neřeknu, protože takhle, to byla taková rychlá informace jenom, tady šlo o to jenom, aby nám oni prezentovali, aby jsme se dozvěděli to, že ten, za prvé, ten pozemek nikdy neprodají, pokud nedostanou nový. To je pro nás důležitý. Protože pokud by řekli, pokud do třech let začneme stavět, tak vám to třeba nabídneme, v žádném případě. Mají pozemky, kde teď začali stavět, které vlastnili 13 let. A teď začali stavět, takže jim je to úplně jedno, jestli to teď bude 10 let takhle ležet. Za druhý řekli na rovinu, že začnou ve Velké Meziříčí stavět. To jsou dvě věci, které jsme hlavně chtěli slyšet. Čili to vnímáte jako určitý příflip, příflip, který vám byl dán jako starostu? Bylo nám na rovinu řečeno, co jsme chtěli slyšet. Což si myslím, že je od nich zase takový férový. Nějaké memorandum, pokud vznikne v příštím volebním období, tak vidíme. Tak, pokud nic nemáte, já vám děkuji za vaši účast a přeji vám krásný dny, ještě letní od víkendu zimní dny.